Jak se vede lidi, vítejte u prvního let's play tohle kanálu, u let's play hry Batman Arkham Knight. Vy jste mi žádali, abych udělal znovu let's play na tuhle hru, ale aby tam byly i vedlejší mise. Takže se nám to trošičku protáhne o několik hodin, což nevadí, i čím víc dílů, tím líp. Aspoň si to vezmeme podrobněji. Tak, nebudeme to protáhat, dáme new story, výborně, tak. Tak. A tady to začíná. A na začátku to bylo tak, že jsme chvíličku hráli z nějakého policajta, který dostal dávku toho Scarecrow a toxinu. A no, trochu blbl. Tak. Titulky, jasně, proč ne, super. Ano, tady máme toho pana policajta. Asi má pauzu, GCPD, jasně, vždy připraven. Taková retro restaurace, jo. OK, takže se já wafle, ale aby to ta servírka neřekla jeho manželce. Co pak? Jasně, mrknu na to. Tak, jdeme na to, super, tak jdeme pomaličku, polehoučku, výborně. Už je to nějaký pátek, co jsem nehrál Arkham Knight, to byla už asi měsíc. Ej, cípe, típně to. Oh, sakra, ten týpek by potřeboval plastiku. Jo, ten toxin, ten dělá divy, co? To je materiál. No. Nechtěl bych tohleto prožít, to fakt jako ne. A oh, sakra. Takový zombík. Jelej, vytáhni to, střel ho. Vypni ho. Bum. Jak se střílí, jo takhle. S těmu střílet tak. Aby to bylo, sakra. Nečekaně to bylo. Bum. Tak. Jasně, breaking news. Žavá zpráva, jasně. Panika všude. Sure.
OK, takže on plánuje to vypustit ten svůj toxin po celém Gothamu. A lidi, jak už sami vidíte, panikaří. Takže začíná evakuace. No, ale mám takový pocit, že jim v tom nějak zabrání. Včera to bylo 6,5 milionu lidí. Dneska? No. Spíš tam zbyli jenom ti, co chtějí dělat problémy, že ano? Oh, chudák policista. Kriminálníci a horší. No jasně. Všichni dobří lidé utekli. A vůbec se nedivím. Jo, ještě i pro informaci. Rozhodl jsem se, že každou let's play, tak změním Batmanovy oblečení a plus i změním vzhled Batmobilu. Takže to bude o něco zajímavější. Ale budu to moct to udělat až tehdy, až když dostanu ten jeho nový oblek, což doufám, že to bude ještě v tomhletom dílu. Ale nevím. Možná jo. Arkham City, oblek, jo, ještě má na sobě. Tak jedeme, šup. Plachtíme. Krása. Batmobil asi ještě nemůžeme použít, protože ho ještě nemáme k dispozici, ten jeho parádní stroj. Cože? Můj ovladač mluví, Ergot. Tak, jdeme si pokecat. Sorry, I've got to go. Stay safe, Barbara. Oh. You still know how to make an entrance. How's the evacuation going? The last bus crossed the city limits an hour ago. I'm just glad my little girl got out when she did. Now the real work begins. Any lead on Scarecrow? We were tracking an unknown military vehicle speeding through Chinatown. It's the only lead we've had all night, but they gave us the slip. With the evacuation, I just don't have the manpower left in the city. If you find it, tell your men not to engage. I'll deal with it. Do you really think Scarecrow's crazy enough to detonate a chemical weapon in Gotham? I won't let that happen, Jim. In case you need to reach me, it's going to be a long night. To mi připomíná Arrowa. Jak dal Lencovi ten telefon. Hey, Batman. Every damn time. Takže zabráníme tomu, aby Scarecrow vypustil ten svůj toxin, OK. A jak vidět, tak jeho dcera, no, neopustila město. Protože ona je Oracle, bývalá Batgirl. Tak kudy? Jo, ale mapky tam, výborně. Můžu? Nemůžu? Ne? Ano, to jsem myslel. Tudy jdete, prosím. Tak. Výborně, šup. A na další. Sakra, chtěl by to fakt ten jeho nový oblek, protože s tím jeho novým oblekem tak jsme mohli dělat věci. Sakra, fakt mi to mluví. Tak, kudy tam skočíme?
Už skočit? Jo, super. Tak, a teď si skákneme třeba, jo, na tebe. Jako, really. Boom, boom, boom. Chtěl jsi něco, hochu? Asi ne. Prostě sundám vás všechny a bude to. Jedna rána, druhá rána, třetí rána, čtvrtá rána, prostě a bude to. Boom, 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 ještě někdo? Jo, tamhle. Bom, bom, bom. Sakra, a já chtěl jsem dát, ale to asi ještě nemá. Bom. Pěkná zpátečka. Kde pak je ten? Jo. Jo, už jdu, v klidu. Jdu ti na pomoc. Sakra. Ještě mikrosekundu a bylo by po něm. A teď přichází ta chvíle. Ta krásná chvíle. Šup. A jdeme do toho. Ještě k tomu i ta hudba ještě. I když k tomu hraje. A já doufám, že kvůli té hudbě mi to... že kvůli tomu nebudu mít ty problémy s těma autorskýma právama, ale to už je jiná věc. Tak. Ale bylo to stylový. Stylový příchod. Jasně. Aha. I'm really, it's location now. Výborně, ty blávo. Podle mě nejlepší Batmobil. Nejlepší prostě. Takový high-tech. Po dlouhé době zase řídím Batmobil, super. Jen tak neutečete cápcí. Asi ještě nemůžu střílet, že jo? Nemůžu, škoda. Sakra. Dosti věří, Joku. Bom, jedna rána. Chtěl i střílet. Jo, výborně. Sundali jsme ho hned. Ale ty máš bebíčko. Já ti pomůžu, ale... ale, co pak? Jaký problém? Tak. A mluv. Kde je Scarecrow? Mluv, nebo ti zlomím všechny kosti v těle. Dobrý pokus. To si vemu. Where is he? Talk. Or I will crush your everybody. Get wrecked by Batman. Nechtěl bych. Ano, to bude asi ten nový toxin, že jo? Ten vylepšený, ale... počkat. Jo, tohle musí být Riddle, že jo? Ale to až později. New toxin, ano. Je to tak. Tak, teď kudy. Jo, já jsem zapomněl. Sakra. Problém? Dnes vyřešíme. Řešíme, počkat. Jak se to zase... jo, takhle, dobrý. Tak, zpátečku, a jak to bylo? Jo, už vím. Ne, nevím. To je tak, když nehrajete pravidelně, no. Tak já to vemu klasicky Turima. Se otočím. Tak. Je to tady, ty bláho.
Hned před nosem, což je super. Tak ho sundáme. Aha. Tamhle, jo, super. Tak. Tebe sundám. Boom. Hlavně bacha, ano, na toho červenýho. Musíte skočit. Prostě a bez debat. Sakra, no. Teď jsem nedával majzla. Boom. Get wrecked. Oh, Ivy. Hmm. Jako musím říct, že se v tomhletom dílu fakt povedla Ivy. Myslím vzhledově. Opatrně s tou pistolí, Hergot. Nechtěl bych toxin. Buff. Bad ass. Přírodní imunita. Open the door, please. Sezame, otevři se, ano. What are you doing here? Why did Scarecrow lock you up? No hello. No hello. Dobrý důvod. What meeting? Everyone was there. Penguin, Two-Face, Riddler, even poor Harley. Scarecrow said he had a plan. That together we could take you out, and Gotham would be ours. Over my dead body. I believe that was the idea. I told him that I wasn't interested in his pathetic human games. And when I... takže oni měli nějaký sněm. Kde plánovali, jak převzít Gotham. Ale jak je vidět, tak se to Batmanovi asi nelíbí. To šlo rychle. Will he ever learn? Vlastně, že jo. Tak, pokračujeme dál, on se nám to přerušil zrovna uprostřed toho nejlepšího. Já bych si rád přivolal Batmobile, kdyby to šlo, prosím. A vum, stylový příchod. Wow. Battle mod, výborně, uf. Protipancéřovej, super. Jde jo. A tohle musely být asi gumové projektily. Jo. Ota. Cože? Jo, tamhle. Tady nebo kde? Jo. Ale co mám jako dělat, jo. Jo, battle mod, jasně. Budeme se prát. Super. Tak, pojďte, vítíci. Sundám vás všechny. Výborně. Toho jsem sundal v klidu. Toho jsem taky sundal v klidu, na jednu ránu. Boom. Je pak je, jo, tamhle ho vidím. Aha. Tak kudy má? Boom, headshot. Tak. Ještě. Boom. Ať tu máme čisto.
konečně můžou být ven, že jo? Protože už je tam uklizeno. Stat challenge. Ten uděláme hned. Tohle bude easy. Easy špízy. Tak, kde pak jste? Začínám se nudit. No, tak. Tak to šlo rychle. Ty taky půjdeš hned. Aha, oni se nehejbou, okej. Okay. Bum. Bom. Něco? Aha. To bylo první kolo, OK. Teď bude druhý kolo, kde asi právě budou vystřílet, že jo? Ne? Nebudou? OK. To je asi jenom trénink, že jo? Bom. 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 Šup, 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 šup. Namíří střely, krása. Complete, výborně. Třetí kolo. Teď asi po nás i budou střílet, že jo? To jsem čekal. Haha, pěkně z dálky ještě k tomu. Taky. Bum. Sakra, dobrý. Bum, jo, šup. Já, sakra, ten mě dostal. Problém. Pořešíme. Šup, rychle. Výborně. To šlo rychle. Super. Simulace kompletní. Výborně. A máme jeden bodík na upgrade, což je super. Podíváme se, jestli si můžeme něco vytunit. Ano, můžeme. Co to je? Šup, šup, šup. Ano, tohle jsem zkoušel, když jsme tam měli to náměstí. Tak to si hned vemu. Tak, teď kudy má. Jo, jdeme tudy. Teď budeme muset odvíst Poison Ivy na GCPD. Tak. Oni, kámo, překážíš mi. Pěkně driftujem přitom. Šupsem. Mám takový pocit, že tam budou taky. Jo, tam budou taky. Můžu ho sundat z dálky? Jo, sundat jsem ho z dálky. Jo, tebe taky. Jele, zaveš si střely a střílej. Jo, výborně, tak se mi to líbí. Když to je pěkně hladce, obratce. Sakra, to bylo trošku vedle. Sakra, to je taky. Potřeboval střelit do toho kanónu, no. Jo, super. Bum, jele, sakra. Bum, jo. Jenom jeden, sakra, škoda. Cože? Budeš si dovolovat? Já tě naučím. Tak, kudy? Třeba vidět, kudy? Halo? Poradíte mi někdo? Vayne, Regeneration Project, OK. Tak, GCPD, tudy má, OK. Už jedu. 8 metrů, 700, 600. Až dostaneme ten nový oblek, tak se pustíme pak do těch vedlejších misí taky. Ať jsme trošku silnější. No. Good to have you here.
Ne, já to si bude hned zadriftovat. Jajajaj. Jajajaj. To bylo stylový. Ford řeší ten toxin. Kdo tě učil řídit? Schumacher. Prisoner detention, OK. Takže tady jsou celý, OK. Tak, je tam něco zajímavého? Kok, ne? Tohle týpka sundáme, až půjdeme pryč. Hele, kdo je tady? Dobrý týpek, hele, kdo je tady? Jo. Izolační komora, že jo, pro Poison Ivy. O, oh, skvělý, další cela. Ivy, bohužel, kdyby si nedělala problémy, tak by si neskončila takovýhle celé, a ještě k tomu tuhle tu celou udělalo Vayne. Vayne Tech, jo. Můžu se podívat? Ano, Vayne Tech. A ještě se takhle, ahoj. Pokecáme. A tohle to přesně odkazuje na DLC misi z Harley Quinn. Tak, teď budeme muset jít za Gordonem. Kde to zase bylo? Jo, tady. Screw you. Tak. A na tom monitoru můžete vidět další vedlejší misi. Pohřešují se hasiči, jo. Tak ty budeme muset taky najít. Ale musím říct si, že ta poslední vedlejší mise je jakoby část týhletí mise tak jako byla dost těžká. Vodost. Pak tu máme další vedlejší misi a budeme muset najít sériovýho vraha. Ještě něco? Aha, Danky, OK, Riddle. Jako v Arkham City, jasně. Všechno uděláme v klidu, spolehni se. Máme pokračovat tuto. Ještě budeme pokračovat v té hlavní misi, tak. Půjdeme odsud. Můžeme odsud tudy. Prima. Asi jo, jo. Protože někdy se tam i ztrácím v GCPD. Kde pak je ten týpek? Jo, tady jsi! Ale víš co? Víš co? Já tě povím něco. Prostě tě vemu a bum. Dobrou noc. Spí sladce. Tak, jdeme pryč. Rychle odsud. Líbí se vám kárka oší? Líbí, líbí, no. To je dobře. Krásně, drifty. Šup, šup, šup. Tak. Máme další upgrade na Batmobile. Pěkně nitráky, výborně. Sakra, to bylo trošku blbé. Jak se zase vyskakuje z toho Batmobilu? Tak.
A ten oblek dostaneme až když budeme tam v tom přístavišti, ne? Jo. Tuk tuk. Já vím, kde to je, Hergot. Tak. Očko, jako Oracle, prostě. Used computer. Takže teď zkoumá ten toxin, OK? Jeho složení a asi i účinnost. OK. Tak můžeme dál pokračovat, no. Já už bych chtěl ten nový oblek. No, tak asi ne, no. Škoda. Vrátíme se, vrátíme. O, pěkně. Vrtulníky, ajajaj. Sakra. Já prostě vem Batmobile, bude to. Ještě se podívám, proč to tu. Kolik nám jo? Dobrý. Akorát? No. Tak, kudy má, jo. Není na to mít nitrák konečně. Protože... Tak lidi, vypadá to, že až příště se dostaneme k tomu oblečku, protože už nám oběhla ta naše doba a budeme to muset už zapíchnout pro dnešek, no. A příště, pokud budeme mít štěstí, tak dostaneme ten oblek a plus budeme si konečně moct měnit i oblečení a vzhled Batmobilu, tak. Tak to bude asi tak všechno. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně DC Comics, sdílejte, shareujte, pokud jste ještě nedali odběr. Subscribe, tak mě prozádejte, protože to mě motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, ale byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. A odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalšího let's playe. Čau.